tři body nevezete, to je ta realita. Jasně, jasně. Účast v příštím ročníku ligy se zase vzdaluje a možná i to souvisí s tím, že sedíš na místě číslo 4 ode mě. Jo, tam si ještě podle mě neseděl. Myslíš si, že o to Brno přijdeme? Tam je varianta Líšně, ne? Příští rok. Tak Líšeň vede druhou ligu, pozor. Líšeň vede druhou ligu. A to by si byl hrdý? Tak hrdý Brňák, nebo ne? Líšeň je součástí Brna, nefandím jim, mám rád Zbrojovku a i ve druhé lize budu Zbrojovce fandit víc než Líšní. Ale samozřejmě. Ale je to Brno. Je to pro mě těžký téma, protože samozřejmě trošku rivalita tam je. Přišlo na to utkání Líšeň Zbrojovky 9000 lidí, což je rivalita a super, jako mám z toho i trošku radost, že to tam je. Mám radost to, že máme v Brně i další klub, což má třeba i Praha, kde se bavíme o první, o druhé nebo i dokonce o třetí lize, když už to bylo. Ale Líšní fandit prostě nebudu. A je to Brno město nebo Brno venkov? Líšeň? Ano. Líšeň je Brno město ještě. No, tak to bys jí měl fandit. Nebudu fandit Líšní. Proč bych měl fandit Marvanu? Ne, prostě. Jako, je to respekt, no, respekt vůči tomu, kam to dosáhli, ale nikdy jim nebudu fandit, tak jako nikdy nebudu fandit Jablonci. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.